A nejlépe Rossetti, tedy italský závodník, a Schenacher na druhé pozici. Dánský jezdec je v tuto chvíli třetí. Rossetti, Schenacher. A podívejte se teď na kolizi, na kterou doplatil Rossetti a Schenacher. Byl to vzájemný souboj na ostří nož. A tady už sledujeme vedoucího Itala Steku, který v letošním seriálu mistrovství světa zvítězil. Náporu Wernera Vadola na Alfa Romeo z Rakouska. Ale opět Bartoš útočí. Ako by si vedomí tohto velkého mena československého autokrosu Jiřího Bartoša, tohtoročného majstra Evropy v Buginách a